Tak já jsem se velice těšila, protože pana Jana Krause už zbožňuji od dětství, takže byla to velice příjemná reakce. Ne, ale to se mi líbí. Ale tak jako určitou ano. Určitě zabrousí tam, kam chci i nechci. Určitě, ale to se možná zeptám backstage. Cítím se skvěle, divadlo je krásný, kauč je pohodlný. Vypadá to ještě líp než v televizi, takže jsem velice spokojená.